Byl jsem v šoku. Příjemně, teda příjemně překvapen. Absolutně nemám. Ježíš, tak to asi až bude dílem okamžiku. Nevím, teďka jako nepřemýšlel jsem nad tím, protože já si neumím něco připravit dopředu a já jsem spíš takový spontánní. Trošinku ano, tak člověk vždycky, nebo respektive takový respekt z té kamery a z diváků a z pana Krause. Děkuju moc, přeju příjemný večer.